Nazdar psychopati a nacházíme se stále v těch bole v půstu a řeknu vám takovou neuvěřitelnou příhodu. Píše mě Kozen, řekni, jak se jmenuješ? Max. Max, ty vole, píše, vole, na Facebooku, hele, kde seš, vole, a já, no, kde asi, v půstě, v centru, a on, ty vole, já taky, chápete to, normálně můj fanoušek je taky na Ukrajině a to přímo v půstu. Hele, můžeš třeba nám něco říct, jsem slyšel, že sleduješ trošku moje videa. Koukám, samozřejmě má i moje triko, jo, jinak to je samozřejmě fake, jsem si ho sundal, jo. Nic, ale můžeš se třeba nějak vypromovat, vole, jestli jak cvičíš, kolik tě, co tady vůbec děláš na té Ukrajině? Počívám, Max, na dovoleně, užívám si léto. To je jako, užívá si léto, tam máme samozřejmě tátu. Můžeme poprosit Kémo, představíme jeho tátu, jo, který je teda z Ukrajiny. Dobre. Ale nazdar, psychopat. Jméno? Vasil. Vasil. No takže to je jeho syn, ale ani bych tomu pomalu nevěřil, já si myslím, že to jsou bráchové, jo. Ale co tady jako vy děláte? Vy tady bydlíte nebo jak? Bydlíme. Bydlíte? A jak to mluvíš tak česky? Já jsem se narodil česky. Ty jsi Čech, ty jsi Ukrajinec a vaše máma je kdo? Ukrajinka. A to je tady. A počkej, jak to, že mluvíš česky? Já furt nechápu, že mluvíš česky. Já? No. Jsem se narodil česky, žiju tam 17 let. No takhle, a ty jsi přijel za tátou? Ne, my jsme přijeli na dovolenou. Vy jste v Čechách? No. My jsme v Čechách a tady jsme na dovolení. Tak, vidíte to, já jsem prostě retardovaný, no. Doufám, že jste to vy pochopili. A ale pak jedete kam? Do Čech? Teď jedeme na Sudeťské ozero. Ale v Čechách, kde bydlíte? Lysa nad Labem. Lysa nad Labem, ty vole, odkud to je Pardubice, jak to je daleko? Lysa nad Labem. To je 30 km od Prahy. Vy jsi tam byl na to? Jo, já jsem na něčem byl, ani nevím na čem. Jo, na soutěži nějaký. Na soutěži a pak už jsme tam dělali. Aha, tom. Na pálce jsem tam byl, vole. Milovice, Milovice, nebo jak se to jmenuje? Milovice. Nedaleko, ne? Od tak. No, 5 kiláků, no. A už se třeba zeptat, vole, kolik vám je ruku, jste vás tam, že jsou fakt, že jsou bráchové. To by je kolik? 43. 14. Ty vole. Chápete to, ty vole, já to nechápu. Ty takhle vypadáš dobře, ty vole. To není možné pít, co žereš? Nebo co, ty vole, nebo z Černobylu, nebo to není možné, ty vole. To není možný, ty vole! Oni, co jsme ještě řekli zajímavýho, ale tam chodíš třeba kam do školy, někoho si pozdrav. Ale pozdrav někoho kámoš a pak pozdrav kurvenýho zmrda, který já oběsím. Máš někoho takovýho? Ty vole, tam je to Pátka. Pátka? Jaroslav Pátek. A to je co, to je zmrd nebo dobrý? To je docela zmrd, okej. Ty kurvo, Pátku, ty vole, počkej vole, já pro tebe chystám lano. Já se pro tebe dojedu do těch kam, do tý Lysí, ne? Do Prahy. Do Prahy. No a máš ještě třeba. Jako jo, ale tak tohle, pozdrav nějakého kámoše. Tohle hlavní. Ten je oběšenej, ten je jasnej, ty vole, toho možná ještě upálím. A nebo nějakou kočku, nebo někoho pozdrav. Mámu. Mámu jedině. Ale myslím si, že to je fakt jako takhle zajímavý a pomalu neuvěřitelný, že jsme se tady potkali. Pokud tady ještě někdo z vás je, ty vole, tady na Ukrajině, tak se ozvěte a no něco natočíme. Jinak já dneska si udělat tady trénink nějaký bohatýr a to je prostě brutální posilovna. Nevím, jestli to dneska zvládnu nebo zítra. Ale něco na závěr ještě řekni. Táta už nás sere, takzvaně. Tak ještě co na závěr třeba řekni. Nevíš? Ne. Ale ty bych ještě chtěl pozdravit Filipa Grznára, jo? Teď jsem si s ním psal. Pozdravu taky. Kámo, ty vole, slyšel jsem, nebo jestli to je pravda, už jsme si psali, že máš něco s hrátem, asi prostě jakoby dojebal z nějakého dřepu, jel asi 320 nebo něco. Takže brzo se uzdrav, tyhle, protože musíme udělat kurva ten psychopatický trénink double 2. Ale mějte se, díky, ty vole, že jsi ozval. A díky tobě. Jebejte! Jebej!